Přehled událostí z regionu začíná. Všem divákům přeji dobrý den. Přípravy stavby metra D začnou letos. Jesenice rozšiřuje kapacitu ve školkách. Byty v Sokolově na sídlišti Michal budou hotové koncem léta. A brněnské děti mají možnost si vyzkoušet být vysokoškolákem. Nejen na tyto reportáže se můžete těšit v dnešních regionálních zprávách. Začínáme. Praha letos začne s přípravami stavby metra D. Na několika místech v metropoli započne geologický průzkum. První úsek nové linky metra by měl vzniknout mezi Pankrácem a Olbrachtovou. Město tam chce získat stavební povolení do 3 let. 400 milionů korun, to je jedna z vůbec největších investic hlavního města v letošním roce. Magistrát vyčlenil tyto peníze na přípravy stavby metra D. Mimo jiné, tak v tomto roce začne například geologický průzkum. Budou celkem čtyři vrty, vzniknou tam 4 štoly, kdy se zjišťuje přesné geologické složení té horniny, které je následně důležité z hlediska hydrogeologie, z hlediska usazení toho tubusu toho metra, z hlediska způsobu ražby těch tunelů či hloubení těch stanic. Dopravní podnik plánuje zahájit geologický průzkum v prvním pololetí letošního roku. Přesný termín ještě není stanoven. Celkové náklady na tento geologický průzkum jsou vyhrazeny na 930 milionů korun. Do vyhloubených štol odborníci umístí monitorovací zařízení, která budou měřit pomocí senzorů například to, kolik v místech, kudy povede linka metra D, protéká vody. Dá nám to vlastně ty základní hodnoty pro ten projekt i pro ten způsob zhotovení té finální stavby. Stavební povolení pro úsek metra D mezi Pankrácem a Olbrachtovou by město chtělo získat do 3 let. Metropole už tam má totiž vykoupené pozemky. Celkem má nová linka metra vyjít město na zhruba 40 miliard korun. V souvislosti s rozrůstající se středočeskou jesenicí přibývá ve městě i rodin s dětmi. Proto se vedení radnice rozhodlo rozšiřovat kapacity zdejších mateřských škol. Nová třída vznikla třeba v ulici Cedrová. Vedení města Jesenice rozšířilo kapacitu mateřských škol. V Cedrové ulici tak vznikla nová třída s 25 místy, které byly téměř okamžitě obsazeny dětmi z okolních čtvrtí. My jsme se vlastně ve spolupráci se zřizovatelem snažili splnit tu literu zákona a v podstatě tam se uvádí, že bychom měli umístit všechny 3leté děti narozené do konce srpna. Z matrik totiž vyplynulo, že dětí bude více, než by hlavní budova mateřské školy zvládla přijmout. Vedení města společně s ředitelkou školy proto nechali zřídit další třídu v bytovém domě nově vzniklého sídliště. My se snažíme otvírat školky tam, kde ty děti jsou, a protože tady vzniklo nové de facto sídliště, nová výstavba, tak aby se nemuseli dojíždět do školek, tak jsme na to reagovali tímto způsobem, to znamená, že se otevřela školka v místě, kde ty děti jsou. V našem městě je to víc než potřeba. Je tady opravdu obyvatel spousta, dětí spousta a určitě si další místa užijí. Zajištění nové třídy mateřské školy přišlo město na necelý 1 milion korun. Její jídelna přišla asi na 500 tisíc. Zbytek padl na vybavení prostoru. S rozšiřováním mateřských škol ale město hodlá ještě pokračovat. Třeba minulé vedení Jesenice plánovalo postavit školku v Horních Jirčanech. Současný starosta chce projekt poupravit. Byla to plánovaná školka pro 80 dětí, přičemž potřeba Horních Jirčan je přibližně 25 dětí, takže tam patrně vznikne školka pro těch 25 dětí a další školky plánujeme v místě, kde ty děti jsou, čili plánujeme přístavbu školky v Osnici, kde zase ta potřeba je vyšší. Podle slov starosty by se občané Jesenice a okolních obcí mohli nových míst pro své děti dočkat přibližně do 2 let. Žádané malometrážní byty vznikají v Sokolově na sídlišti Michal. Část pavilonu bývalé školky přestavuje firma na 17 bytových jednotek. Město nyní řeší podmínky pro budoucí pronájem. Práce na výstavbě bytů v sokolovském centru Zdraposo pokračují i přes obtíže s úpravou projektu. V místě vzniknou téměř 20 malometrážních bytů a nebytové prostory k podnikání. Musím říct za vedení města, že v současné době ten stav je už pro nás mnohem příznivější. Na kontrolním dnu, který probíhal včera, jsme se přesvědčili o tom, že veškeré práce právě na přestavbě tohoto objektu na malometrážní byty probíhají, dá se říct, v současné době bez problémů. A
počítáme, že koncem léta letošního roku bychom bytové jednotky už chtěli nabízet případným zájemcům. Změnou dispozic budovy vznikne 17 bytů, na které původně město chtělo získat dotaci, ale od záměru upustilo. To půjde celé z rozpočtu města, mluvíme o částce zhruba 32 milionů korun. Máte pravdu, my jsme původně do tohoto projektu chtěli jít za pomocí dotace, nicméně ta dotační pravidla byla natolik přísná, ta kritéria byla natolik přísná, že jsme se posléze ve vedení shodli a v zastupitelstvu shodli na tom, že dotaci využívat nebudeme. Museli bychom tam udělat některá konstrukční opatření. Museli bychom tvrdě trvat na tom, že to věkové nebo ta věková hranice bude 65+. Zkrátka, nechtěli jsme se vystavit nejenom těm předpisům a těm požadavkům pro tu příslušnou dotaci, ale po některých zkušenostech jsme nechtěli být ani adresáty případných kontrol, které nevždy mají svoji logiku. Podle projektu má jít o velmi pěkné bydlení, protože postupně dojde i k úpravám okolí. Byty v přízemí budou mít, každý byt bude mít ještě svoji předzahrádku, byty v prvním a druhém nadzemním podlaží budou mít svůj balkón. Samozřejmostí je, že každý byt má i, dá se říci, komfortní a prostorný sklepní prostor. Ty sklepy jsou kolem 4 metrů čtvereční a ty byty jsou koncipovány tak, že na jedné straně budou byty spíše pro jednotlivce, zatímco na druhé straně pro manželské bezdětné páry. Před námi je teď další velké rozhodnutí a možná paradoxně jedno z těch těžších. My totiž musíme nastavit pravidla, pro koho ty byty budou určeny. Zatímco to naše předchozí rozhodnutí bylo nabízet tyto byty spíše lidem v seniorském věku, tak teď postupně, protože ten zájem už začíná být opravdu velký, tak zvažujeme, jestli tu věkovou hranici neposunout, případně jestli některé byty ještě nedat k dispozici jako takzvané startovací byty pro mladé dvojce. V nebytových prostorách by měla vzniknout malá pekárna a ordinace lékařů. Vše je v jednání. Jaké to je sedět v historických přednáškových aulách nebo studovat pod vedením špičkových odborníků a profesorů přírodních, technických i humanitních věd? Mohou v Brně zažít děti od 9 do 17 let. Umožňuje jim to Masarykova univerzita. Sobota 9 hodin ráno a aula ekonomicko-správní fakulty Masarykovy univerzity je plná rodičů s dětmi, kteří ještě za normálních okolností chodí na základní školu. Tentokrát ale jsou na vysokoškolské půdě a dychtí po vědění. Chtějí si vyzkoušet život vysokoškoláka na vlastní kůži. Tyto děti, které navštěvují naši univerzitu, navštíví postupně všech 9 fakult a některá pracoviště naší univerzity. Takže se potkají s vědci, s vědou, s laboratořemi, s různými hrami, například ekonomickými. Na Muni, jak se dětská univerzita jmenuje, si to zajímavé najdou děti různého věku. Univerzita pro děti ve věku od 9 do 14 let. A letos nově, díky sponzorovi, máme univerzitu pro děti od 15 do 17 let. Tentokrát si děti rozšířili obzory v ekonomických oborech. Lektoři sice musí používat jiný způsob výkladu, ale i tak si rozšiřování obzorů mladistvých užívají. Mě už ty předchozí roky velmi překvapilo, že jsem byl příjemně překvapený tím, jakým způsobem o to ty děti mají zájem a jak kolikrát věnují pozornost, mají dotazy, takže já si myslím, že naše společnost vychovává kvalitní a budoucí ekonomy schopné. A co bylo důvodem, proč nezůstali rodiče s dětmi v sobotu lenošit u televize a vyrazili za novými vědomostmi? Protože mně to přijde jako velmi zajímavý program. A přijde mě dobrá ta možnost, že si můžou obejít ty fakulty, podívat se, co se tam dělá a třeba i to bude mít nějaký vliv potom na budoucí výběr povolání nebo té školy. Ani rodiče, kteří čekají na své ratolesti, nezahálejí. Mohou během té doby navštívit přednášku určenou přímo pro ně. Tentokrát znělo její téma hodnota ceny. Nižší cena dřeva díky výskytu kůrovce v minulém roce. To je skutečnost, se kterou se musí vypořádat lesníci v celém Česku. Například v Setínské městské lesy prodávají své dřevo takzvaně nastojato formou veřejné dražby. Takovýto způsob prodeje přilákal i pozornost lesních hospodářů ze Slovenska. Další cena bude 502 tisíc. Další cena bude 489 tisíc. Právě takto veřejnou obchodní soutěží formou aukce prodávají většinu svých plánovaných těžeb městské lesy v Setín od roku 2015. Konkrétně tato dražba těžby dřeva se konala ve čtvrtek 19. ledna v zasedací síni Vsetínského městského úřadu.
Tento systém se nám velice osvědčuje, protože nám to vždycky dává ekonomický základ pro následující rok. A to, co je důležité, dřevo prodáme transparentně místním odběratelům za nejlepší tržní cenu. Průběh byl u každé dražené lesní lokality podobný. Nejdříve byl představen dražitelům a následně byla vyhlášena cena, kterou licitátor postupně v předem určených krocích snižoval. První, kdo zvedl ruku, byl vítězem dražby. V případě schody rozhodovala mince. Kolik dneska vlastně bylo těch parcel jakoby k prodeji a jak jste spokojeni s tím výtěžkem? Celkem bylo dnes k prodeji z našich lesů 14 prodejních jednotek, z toho se prodalo 12, tedy většina, a s výsledkem jsme spokojeni. Městské lesy Vsetín na čtvrteční dražbě prodali dřevo za více jak 3,5 milionu korun. Vsetínská veřejná soutěž těžby dřeva formou aukce přilákala i mezinárodní pozorovatele z oboru. My máme jiný způsob prodeje dřeva. Aj predaj dreva na pni, väčšinou dreva teda expedujeme z vlastných expedičných skladov, už vyrobených sortimentoch. A keď spočítame výrobné náklady k týmto vysúťaženým cenám, tak je to pre nás veľmi zaujímavé. Ceny dřeva na stojatel se na aukci pohybovaly od necelého 1000 korun za metr kubický až po více jak 1200 korun. Ze srovnání utržených cen za dřevo v Česku a na Slovensku vychází aukce jako lepší způsob prodeje. My hodně dřeva predáváme z expedičních skladů, kde potřebujeme dřevo dostat na expedičné sklady, čiže celou výrobu si platíme včítaně odvozu a manipulace dřeva, a to vychází v prepočte, teraz jsem to rátal, okolo nějakých 25 euro. Navíše na tyto vysoutěžené ceny, tak je to, bylo by to pro nás velmi zajímavé. Současnou cenu dřeva drží na dolní hranici i situace s výskytem kůrovce a těžbou kůrovcového dříví. Do jižních Čech se turisté vydávají za přírodou, památkami, ale také za kulturou. Mohou vybírat už teď. Program na léto mají jihočeské destinace hotový. Ať zamíří na vodu či na kola, všude na ně čeká ještě koncert, výstava nebo festival. Turisty bude lákat na jih Čech letos také pestrá kulturní nabídka. Milovníci výtvarného umění si mohou 22. června naplánovat návštěvu Alšovy jihočeské galerie v Hluboké nad Vltavou. A co se tu chystá? Je to stěžejní souborná výstava tohoto významného českého malíře. V poslední době Kamil Hoták se řadí mezi význačné české moderní malíře. V Třeboni už mají jasno o kulturních pořadech na celý rok. Na Region Tour přivezli hotový kalendář na rok 2019. A někteří si vybírají dovolenou i podle toho, jaká je zrovna akce. Takže tady tohleto je opravdu dobrá nabídka. Kdo pojede vodu z Vyššího Brodu, může si před startem zajít na zajímavý koncert. Sezónu začínáme před státními svátky ve čtvrtek Bárou Bazikovou a její kapelou Basic Band. Dále potom za 14 dní bude následovat Václav Noid Bartak a v srpnu potom v rámci koncertu v gotickém sklepení přijede pan Jiří Šmicer. Sezónu zakončí 29. srpna Jaroslav Hudka, ikona v podstatě folkové hudby. Jihočeský kraj investuje v současné době do svých kulturních institucí značné finance. Rekonstruujeme a stavíme a investujeme do našich zařízení, jako je například výstavba Jihočeské vědecké knihovny za nějakých 140-150 milionů korun. Rekonstruujeme Wortnerův dům v Českých Budějovicích, nové muzeum v Bechyni, muzeum středního Pootaví na zámku a na hradě a zámku ve Strakonicích. A současně Jihočeské muzeum bude dělat úplně novou expozici archeologie, etnologie, geologie za nějakých 30 milionů korun. Všechny tyhle ty akce budou spolufinancovány Evropskou unií, Jihočeským krajem a státem. Takže celková částka do kulturních zařízení v Jihočeském kraji v následujících třech letech bude okolo 500 milionů korun. Vše by mělo být postupně dokončováno do roku 2021 a zmíněné instituce budou moci přijímat daleko větší množství návštěvníků než nyní. Poslední reportáž je za námi a já se s vámi loučím. U dalšího přehledu se na vás budu opět těšit. Brzy na viděnou.